Čau lidi, a máme tady další let's play a dneska to bude takový lepší let's play, protože tady mám mého brácho, takže doufám, že to nějak neskazí a že vás to pobaví aspoň. Tak. Čau. No, jak se jmenuješ? Jmenuji se David. No. A pocházím z Poradnice. No, tak jsme začali dobře a dneska tady máme svět 12. Na kterém budu level 200. Za chvíli jsi level 200, že? No teď jsem to říkal. A tyhle brýle 3D jsem včera získal v kině, protože jsem byl na 3D filmu. Ale nezískal jsem je z podzemí, protože jsem dal dvě podzemíčka. A dneska chci dokončit ten level 200. Co se směješ pořád? Tak se máme do zbrojírny. A zase jako vždy tady nic nebude. Ale počkat, tohle je lepší. Nesměj se. Tohle je lepší. Tohle si hned koupíme. Nemáš zlaťáky. Nemám zlaťáky, přesně tak. Takže jsem víte kde. Vyhroší mě. Podíváme se na poštu. A máme tady fresh, předmět. Jo. Máme se psal, Leo, za chvilku budeš 200 level. Tak gratulujem. Tak mu něco odepíšeme. Díky moc. Už bylo na čase. Máš tam chybu, Míšo. No, to mám. A mezeru. No, já vím. Ahoj, on za války. Takže už jsem už zpátky v plné síle, to nemusíme číst. Kdo chce, tak to stopněte, ale to jsou nějaké keci, nebo nic to je. Dobrý video. Odepiš mu. Ale já jsem mu myslím už odepisoval. Teď nejde. Aha. A jestli ne, tak říkám ti díky. Máme se na cech. Ano, a Holin Honza už je zpátky. Tak mu něco napíšeme. A zkusíme si dát podzemí. Tak ne. A dáme si arenku a jak si můžete všimnout, jsem na 109. pozici, což je docela luxusní na můj level. Ale už tu nikoho nedávám. Dám si třeba Glorfindel. Toho nedám asi. Ale zkusit můžu. To nemáš šanci. No nějaká šance tady je. A zatím to vypadá velmi dobře, vážení diváci, já dal mi kritik, ale já jsem ho dal a získám 200 hlas. 108. pozice. Teď to jde opravdu blbě, protože třeba získáte 200 hlas a vůbec vás to neposune. Někdy. A někdy se jenom o jednu pozici. Takže ano, a jdeme si nějaký úkol přijmout. Nějaký delší. Ten, no, dáme kratší spíš. Kratší dáme. Tak. A teď se podíváme na svět 3 zřejmě. Takže si dáme zase, odklikneme si hlídku. Podíváme se, co nám pošťák přinesl. Dumglin a Kozoprt jdou pomoct do jednoho cechu na podzemko. Ten jak bude hotovo, se vrátí. No, tak to je dobrý. Výpomoc, prostě pozvánku zpět do cechu. No, takže tady mám nějaké prohry. Hodně máš prohry. No, já vím, no. Takže zkusíme tady někoho zaútočit, třeba pet. Ale, no, toho asi nedám. Má dobrý epiky. Nedal jsem ho. No, epiky možná dobrý. A mluv normálně. Jako ty, že jo, jdu. Hej, nech toho navčo. Tady máme nic, nemáme tady nic dobrého, ty mluvím jak nějaký debil. A ani mi nejde rozumět asi. Mluv nahlas. No však jo. Koupíme ten elíček na obratnost, ten se nám bude hodit, protože jsme průzkumníci. Ne, prodáme ho. A ty jsi... Nic tam nebylo. Ty jsi přece mák. Ježíš, já vím. Epic. To není epic. Zrušíme si tenhle na sílu. Dáme si na štěstíčko. Lepší byla ta síla. A dáme si věž, hloupou husu. Či hloupá husa je na sílu. Já ale mluvím normálně, David. Tak, no, pěkný chlapík. Husa větší jak on skoro. Protože jí má ve vzduchu. Ježíš, mluv normálně, ale... 6 milionů životů mu bylo, nebo té huse spíš.
Máme se zase do cechu, jako vždycky. Ano, a už tady už to jede. Ten první to má vždycky nejlepší, že? Proč? Protože jich zabije nejvíc. No, nevím. Jo. Přihlásíme se k obraně, k útoku. I ve válečných podzemích vždycky nejvíc. Tak, a teď půjdeme na bráchu v účet. Ještě ne. Jo. Tak dobrý, no. Na světě 13, kde moc nehraje, a teď se nějak rozhodl tam zase hrát. Byl zase dva dny, že? Kdyby někdo chtěl do cechu, tak může. Protože no. Jsem ho založil. No, tak může, no. Slum si zvuky trošičku. Tak. Chceš, takže ty to chceš komentovat, ty ne? Mhm. No, tak dělej. Já si půjčím touchpad. Ježíš, míš si ven. Takže jdeme do zbrojírny a já se Já se pouknu, jestli tady měla nějaké zbraně. Síla 76. Mluv normálně. Nevím. Síla 76. Tak to je lepší. Tohle je opravdu lepší, vážení diváci. Ale nemám brachy. Takže jdeme do čaroobchodu a Elíček na sílu. Zase nemáš nemám prachy. Já jsem totiž zapomněl dát hlídku večer. A zase plno lepší. Dobrých, a zase nemáš prachy. Plno lepších věcí, ale já nemám peníze. Nasaď si slipy, ne? Nasadím si slipy na štěstíčko, sekiru na štěstí a vidíte, kolik mám štěstí, ale já zkusím podzemíčko. No, to si je tak. A zkus to podzemíčko, snad to dáš. Hele, nějaký úkol se no. Tím vyšel. A já nevím, který je nejlehčí. No, normálně trošku. No, toho piráta. Piráta, zkus. Dobře. Ježiš. Špatné tlačítko. Tak ten mě dál teda. No, ten ti dal 100%. A jak to, že já mu dávám, on má meč a dávám mu vyhnutí. Proč to tak je prostě? No a já mám taky meč a nedávám mu vyhnutí. Proč nemá luk? Ne, jo, když je to průzkumní, měli mít luk a ne. Nedal jsem to. Dáme za houbičku, vážení diváci. To nedáš, tak zkus někoho jiného. Já vím, já to nedám. Můžeme zkusit dát arenku. No, to jsem pěkně v brzdě. Takže teda, kdo by chtěl do toho cechu, založil jsem ho včera. Asi nikdo? Prosím, někdo přijďte na výpomoc. Výpomoc? Aspoň, ať mám těch 50%. Ježíš, David, už ti říkám po 20, mluv normálně. A já mluvím normálně, hej, já mám rýmu. Aha. No, už tam něco dej, no. Tak, předávám ti. Žezlo. Míš, spíš. Poslip, ano. Tady, kde to jo, svět 12, to si podíváme. Ano, houbička. Bude to úplná na částku. Než ti dojdeš na ten konec těch účtů. No, to je pravda. A aspoň to dneska bude další let's play. Pokud nás někdo nevyruší. A dáme si ukoza 505 tisíc zkušeností a už možná by to mohlo najít, ještě to nebude level up. Fresh, zase mě to napsal, že už budem bude len, nech ti to jde, tak to stále. A pozdravuj do mna. Takže... Pozdravujeme. No. Nic radši nevím psát, protože... Pozdravujeme tě, Fresh. Jako tak ho pozdravuju, ale oni ho prostě vyhodí z toho cechu. A oni by se zmysleli, že já jsem nějaký lumpárn tady dělám. Protože já jsem mu právě chtěl, ať jde zpátky trošičku. Takže pojďme se na svět. Na svět 5 teďka třeba. Ale já Freshe pozdravuju. Čeká taky. Magali. Magali. Jako mi to už na těch účtech moc nebaví na tolika účtech hrát. Dám si Elíky. Tak. Naštěstí ještě. Co, kolik těch účtů máš? Však na nich moc nehraju právě. Tak proč za ní hraješ? Ale to je zajímavější. Moc zlaťáku nemám, neměl jsem tak hlídku. Tak pojď ke mně do cechu. Ale ty jsi na něm světě. Jo, já jsem na světě 13, takže kdybyste teda chtěli, tak na výpomoc. Takže zkusíme podzemí, nebo arenku. Ti to ukážu, jak to dělá v aréně. Tak to jsme dali. Přesně takhle. A ukážu ti, jak to dělá v podzemí. Ty jsi to budu tady, to já jsem lepší. Tak uvidíme, jestli to dáme, ale spíš ne. Nedáš to. Ale máš víc síly.
A mi měla zase vydržet. No to jo, ale nedám to, no. Ale dáš. Nedám, ona bere víc. Kdyby si štěstí vytunila, tak to dám. Nebo kdyby dál bloky. A nebo další level. Ano, blok. První blok v historii. Sakra, kritik mi dala. No a ona dala taky blok. Dá za obu. Ty jsi blázen. Ježíš. Tak to bylo offals teda. No, teď se rozjel. Bacha na to lidi, už se rozjel. Tak já jí chci dát, že? Ale za ty holbičky to nestojí. No tak to ne, kašlem. To radši proklikej hospodu. Nebo to vsa. No ale já to ani ne to. Nevyužiju nikdy. Mm. Dáme si třeba tohle. A jdem na další svět, svět 4. Já si šetřím na zlatý. Tady mám hlídku. Na zlatý profil. Mám tady učit, jak hrát. A tohle zbraň se mi hodně líbí. Mě taky. A počítejte s tím, že jednu podzemku dáme 100%. Docela dobrá výbava, ale toho Eliku jednoho bych se... Aha, ty jsi 21. Tak na to, že jsi 21 vypadá... Ano, máme tady za 15 hub, lektvar věčného života. Ber to. Neberu to. Srabe. Obratnost 28, ano, a to je lepší. Ano, tak to se nám ještě bude líp. Jo, hovno. Tady si koupi... To vysral ten typek. Možná, že to je od něho, no, to mě ho vím. Mě zajímalo, co je tady ta kulička, ten prsten, nebo co to drží furt, má nějaký piercing? Obratnost, ona co si koupím. Jo, není dobré mít na dva statusy. Jako, no, je to lepší, jako já chci hlavně obratnost, že? Mhm, obratnost je důležitá. Až bychom tady protočili tohle? Ne, to by protočil. Bylo jedno, to ne. Páme se do cechu. Přihlásíme se k útoku. Já bych řekl, že to před chvíli dal, protože ještě někdo nebyl přihlášený. Mm-hmm. Trochu se ještě vylepšíme. Ano. Tak. Dáme si arenku proti 17. Proto kterou bych měl dát, ale nemusím, že? To dáš, protože to zbraň. Ano, dal jsem to. Hodně zabodává do těla. Ještě si vylepšíme štěstí. A inteligenci jednou. A zkusíme nejdřív kostěného válečníka. Ty jdeš za hoube? Mhm. A ten kostěný válečník je vážně silný. To na to radši toho ghoul vadí. Však toho dám, to si nechám napak. Tak proč ho nedal? Uvidíme, jestli pomůžou ty věci, co jsem si koupil. Já bych řekl, že nepomůžou, protože on je vážně silný. Je. Kdyby jsi zvytunil trošku HPčka, tak bych řekl, že bys to dal. A teď jsem chtěl říct, že to vypadá dobře, ale zakrýt. Nebo tak 23. level by si musel udělat, abys ho dobře dal. Bez problému. Ano, a dal jsem vyhnutí, pak to zajímavě. A další no, vyhnutí. A to nedám. Protože bys dal... Ano, a vypadá to zajímavě. Tak to, ty jestli to prohraju. Yes, vážení diváci. Dobrý. Tak tohle bylo docela velké štěstí, že jsem to dal. To bylo velké štěstí teda. Moc zkušeností nám nedal. Jo, moc zkušeností. Zkusíme mistra vůdu. Toho nedáš. Ale jo, zkusit dáš, můžu. Nedáš. Tak ten mi pěkně nakládá. Na to se nemůžu dívat. Ale hodního glomfa. Glomfa, no, si vychutnáme. Glomfa. Ano, a vidíte, že jsem mu hned čtvrtku ubral, už dva kritiky jsem dal. On si ještě ani jednou... Ale pojďme přát epic, pojďme přát epic. Ještě ani jednou mi neubral, ano, teďka už mi ubral. Zavřete dvakrát oči. Mohl by to být nějaký epic. Epic. Na 300 ty třeba. Aby tě ještě nedal. Ne, to mi nedá. Když všechno je možné. Tady je všechno možné. Ten kůlo ještě dá. Ale žádný nic. Epic, tak to nás mrzí. A dalo to strašně málo zkušeností, vylepšíme se. Tak je ty ho teď nedáš. Vylepšíme si výdrž hodně. Jo, výdrž bude teď potřeba až šestičko. Tak, je ty ho je nedáš. Ty ho zkusíme. Jo, tak to se štěstím by ho mohl dát. On bude dávat jenom bloky, takže... No, jenom bloky. No. Jenom, no. Takže to by mělo být docela v pohodě. Takže uvidíme, ale myslím si, že je o dost lehčí než ten válečník kostěný. Takže bych ho možná mohl dát, kdybych mu nějaký kritik dal aspoň.
Ano, kritik. Ano. Ještě jeden kritik by se hodil. A tři vyhýbka. Řekl jsem vyhýbka. Nebo... Když je dáme za houbu, ano, a zase kritik. A ty to musím dát. Ale to do tři pokusu dáš. Tak to jo. A mi bude stačit jeden. Protože my jsme profesionálové. Jo! Ježíš, to není epic. Ale dal za. Ale máš ano, to a je to lepší. A dost. Tohle prodáme a zkusíme kostlivce ještě. Toho už nedáš. Ale to je jenom, musíme ho zkusit. No ale nedáš. On na obratnost, takže bych ho mohl dát. I když nedáš. Má o dost víc obratnosti. Takže bude dávat víc vyhýbání. Ne, on je na sílu. Aha, on je na sílu, tak pardon, to jsem se... No, to je... To mi teda dává. On je 28, to nemůžeš dát ve 20. Nemůžu, no. Hleda, že bys měl okřídlený elixír. Ale ten si kupovat nebudu. No to... Dáme ne, ještě za hou... Tak ale chápeš, že to bylo... Že teď jsem mu ubral málo, já mu se spodnu... No a co si tím dokážeš, když mu obereš no, tak... čtvrtě? Dáme si... Kdo tě tam zdravil? Hospodu? Cechu. No co? To už bylo dávno, Niky. Čo za nás? Si to ty Míšou, vole. No ano, jsem Michal. Ano, a ještě nás dvě trošičku zkušeností. A budeme další úroveň. Ano, to si všechny úkoly za 14 minut, ale nepříjemné. Ještě 14 minut, tak budu se s vámi vydržet. Ale vypadá to tak, že tak bude 14 minut, no, než si dáme všechny ty účty. Když jsme teprve 4. A jsme u dalšího účtu. Německého, na kterém jsem včera vůbec skoro nevyužil touhu. Mně se líbí jako ty tvoje epiky. A dneska bychom nějaké podzimy mohli zdolat. A máme tu elixír na výdrž. Já tomu nerozumím, čím jazyk. Ale má hezký fond. Takže si to asi nasadíme. Tak to je paráda. Tři dobré elixíry, asi podívám, koho tu vůbec máme. To já si myslím, že nenám ani jednoho. Ale ty elíky si nasadím. Nemáš to místo. Nemusel jsem to zrušit, protože kdybych dal ten velký, tak by to jak kdyby přeto změnilo. Tenhle zkusím je tak ještě koupit. Aha, a je to další. A další. A ani jeden nepotřebujem. Ale jen si to nechám jen tak. A to by se si mohl koupit. Protože tam jeden na inteligenci, tak to by se mi hodilo. Takže, ještě se vylepšíme a dáme si podzemí. Ano, bojuju. A nejdřív zkusíme tohodle, což nemám skoro žádnou šanci. Tak vypni ty zvuky, aspoň tam u toho. Teď už to jedno. A naložil jsem mu kritik a není šance. Takže tady si dáme to, ten malý lahvlík. Aha, tak to nejsem já, to byl Magalia. Magalia. Dáme si třeba tohle. A zkusíme někoho jiného. Tohodle. Ten je na inteligenci, takže si dáme věci na inteligenci. Pak každý může prodat. Tohle si můžeme prodat. A uvidíme, jestli nám ta inteligence pomůže. Ale teď se šupí. No, musel bych aspoň dva kritiky dát. Však jo, já jsem dělal proti tomu. Toho je, dáme. Dneska se tak s těma houbama rozumím. Však já se na tí kůžty moc nehraju, tak tady mi to jedno. Co bych neudělal pro diváky. Neskočil bys okno. Takže tady není šance, takže si dáme zpátky věci, epiky. Líbí se mi tvoje hlas. Dáme si tohodle, ale toho už vůbec nedám. Oh, tak to jsem mu pěkně naložil ten kritik. To dáš. A já si myslím, že to i tak nedám. On ti bere málo. No já mu beru málo. On ti bere málo. Tak tohle to zkusím ještě jednou. Stačí, aby ten kritik dal u konce. Pardon, diváci. Ano, a jeden kritik zase jsem už dal. Dal mi zase kritik. Ještě jedna houbička a kašlím už to. Ať mám nějaké houby do dalšího let's playu. A teď bych to ještě vydržel, tak bych to mohl dát, no ale nemohl. A můžu se tě zeptat, jak dáme si arénu. Jak dlouho strávíš denně na Shakesu? Nevím. Hodně. Hodně, co? Tak já spíš ty videa u toho dělám, že? Aha. Že jsem ještě zeptat. Jinak se dneska podívám na to tvoje video, slavný fotbal.
jsem to se můžeš, já mluv normálně, kurva, ty jsi děcko má. A já mluvím normálně, a ty jsi děcko. Kdyby nevěděli diváci, kolik tě je, co zatím neví, tak bych řekl, že tě je tak 10, ty vole. Je mi 17,5, takže se omlouvám. A tady mi bojuje už můj věrný průzkumník. Dáme si třeba tohle, ježiš, to je jedno, co tu dám. Tohle si dám. Prostě to to nebaví, tak se to nebaví. Baví mě to. A tady máme nový účet na světě 8, který jsem objevil. Ale je to jako můj, hrál jsem na něho už dávno. Už dávno. Takže docela dobrý levlík, 49. Takže se podáme do zbrojírny, ale moc mi to nebaví se tolik účtu hrát. A do let's playu z toho hodí, ale musím trošku i levelovat. Tohle si koupím, protože to už vyměním. Tak za houbičku. To bych 100% vyměnil. Tady. A to si tu ještě nechám. Máme se do čar obchodu. Ano, a Elík na obratnost, který mě to taky vyměníme. Tohle je úplně luxusní oproti tomuhle. Tak to teď budeš o dost lepší, no. Ale tyhle Elíky mi jsou na nic, že? Tohle můžu prodat. No to vlastně nemůžeme koupit. To si, tady máme Elína vypruženou, takže to je taky na nic. A mám tady už první podzemí zdolané. Podzemíčko. Zkusíme zuřivě. Jednu houbu tady dám jenom, využiju. To oni jsou tak stejně dno. To ani nemá cenu využívat, si myslím. Ale u toho sukubuse. Tak u sukubuse možná. Záleží do záčiny a záleží na kriticích. Ještě něco musím přečít, ty to ještě musím přečít a dal jsem to. Tak ještě jednu houbu. Tak ještě jednu. No. Oh, kritik. Z začátku nic moc, kritik není dobrý. Teď to ještě přežiju a dám to. To si dělá srandu. Máme ještě 7 houbiček k dispozici, tak to snad dáme. Na oslavu tohoto podzemka. Tak to není možné, to jsem už nečekal. Na oslavu tohoto podzemka projedeš 1000. Takže dál už nepůjdem, protože nikdo už nedá. A nezapomněl jsi na jeden účet ještě? Však ještě já? Počkej, kdo to bojuje tenhle? Takový ten lukostřelec ještě jeden, velký. 70 nějak. Co? Lukostřelec. Ne, o čem mluvíš? Ale tady boje tolik tam toho... Tam jsi udělal to zrcadlo. Ty to zase bojuje, to je hruza. Já bojuju. No a kde? Na konci jsem. Na konci? Ještě na konci. Aha, to jsem ty staré, ty bo. A ty tam nemáš toho. Počkej, ty jsi na někoho zapomněl. Na toho lukostřelce. Jakého lukostřelce? Jak jsi mu udělal to zrcadlo. Aha, jo, vlastně jo. Počkej, já jsem to mám první, to nepotřebuješ. Co říkáš ty? Dáš za houbičku něco? Nedám za houbičku, já šetřím na zlatý profil. Tak tady někoho dej. Teď ti ukážu, jak jsi to dělá. No, tak... Musíš umět někoho vyzvat, víš? Dříve jsem byl na pozici 1000, pak jsem to přestal hrát a už jsem na 7000. Takže dáme si ještě S15. Teď na něčem přemýšlím, nevím na čem. A proč rušíš můj účet? To je jedno, ne? No to teda není. A za 6 minut budu level 200 na té 12, tak ještě vydržíme. Henour. Jo, dík. Ale měl jsi někoho zveřejnit? Jo, vlastně jo. Počkat. A na jakém světě? Na tady get dolů. V poště. Zveřejnit. Ano, tady zveřejnit hráče Henour jsem chtěl. Takže se na něho podíváme. A je to úroveň 60. Podíváme se na jeho věci. V celku dobré, akorát. Tady bych doporučoval inteligenci v té zbrani. Třeba mu nepadla. Líky má podzemí, má. Máme si kolik má podzemí, no. Má dost podzemí, nevím to nějak řešit jinak. Snad když budu bojovat i já, ale nepřihlásil jsem se, ale proti Atlantidě nám šanci. A dneska teda včera bude asi dlouhý let's play, co? Asi nejdelší. Asi jo. Přihlásíme se k podzemí. Protože dneska těch účtů bylo fakt hodně. Yes, konečně vážení diváci. Tohle je klíč k podzemí, které
už jsem, které jsem už mohl mít od 70. To jsem ještě neviděl. Tenhle klíč jsem už mohl získat od 70. levelu, ale pořád jsem ho nezískal. Protože to jsem ještě neviděl. Klíč od 6. podzemí získáte až od 70. Ne od 60. od 70. Takže to je paráda. Tak to mě potěšilo. A rovnou tady mám elík na obratnost. Ten si koupím. Za chvíli si 80. Ano. Teď bych to mohl dát to podzemí, snad. Máme se jo, tak to dáš, jestli to bylo od 70, tak zase no, to je pravda, v pohodě. No. To bych mohl i za houbičku dát další, tak že? 72, no. Tak. Tak to zkusíme. 92. No tak, tak bude docela těžký, ale měl bych ho dát. Omlouvám se lidi, že jsem řekl, že bude tak 72, no tak přijde mi to nesmyslné. Proč? Dávat do podzemí, které od 70 bylo jako prvního dát. Ano, dal jsem kritik, to vypadá zajímavě, měl bych to dát, ale on mi taky může naložit kritik. Nesmí naložit. No tak teď, jestli ti ho naloží, tak si skončil. Teď jsi mi na blok, ježiš. Teď jsi mi dal znovu blok, nedá. A nemám žádný co epic. Co se brýle, to už padlo. Ale level 80. A bliklo ti to podzemíčko. Bliklo ti podzemíčko. Tady zase někdo píše. On už je server 16. Není a nevím, kdy bude. Ale těším se hodně. Ale těším se hodně, až bude ten sen. Mm-hmm. Takže zkusím ještě za houbu, ta jedna mi nezabije, teda dneska získám jednu houbu. Jo, jenom za jednu zkusím. Ale jedna obratnost, takže to bych mohl možná já dát. Zase tak hodně mi nebere. No, pff, jsem zakřikl, kritik mi dal. Ček, já si dám shake. Vedle jako? Aha. Tak to bych možná mohl dát. Při troše štěstí. A mohl by mi nějaký epic i padnout. Ještě pár životků. Ještě půlka. Ty dal až moc krát vyhnutí. Zase vyhnutí. Já mu potřebuji kritik. Já se neudržím a dám to za houbu. Ano, dám to. To bych nebyl já asi. A zatím vedu, tak to musím udržet a už. Už je na tom líp on, teď zase já, že? Teď se na to o dost líp já. Teď moc vyhnutí nedává, no. Teď to vypadá tak vyrovnaně. Kdyby mi aspoň kritik dal, ano. A ještě jeden bych mu, ježiš. A teď tak, je tak to dá, včo, dívej se. Necháme to na potom. Myslíš, že si mám koupit epic za 15 hun, hup, který dá 30, jsem za 4, je to prsten. Já bych řekl, že ano. Jen se tady podívám, jaký jsi level. Jako já bych mu doporučoval asi ano. Jsi do předmět. Aha. Zkusím ještě arenku proti úrovni 86 mágovi. Mágové jsou prostě nejlepší. Já to říkám furt. Proto taky hraju za mágo, že? Akorát tady hraju za průzkumníka, ale asi těch 16 budu hrát za mága. Já taky. Jinak vám chci něco ukázat, že pokud najdu svět tady, ve světě 24. Já už si koupím ty že dívejte se do síně slávy. Skoro samý lukostřelci. A v jeden den jsem se díval a byl to jenom jeden válečník. Ha. To jsou plno lukostřelců, tady dívejte se. Jeden válečník. Prostě lukostřelec je asi nejlepší na podzemí. Takže všichni z něho asi hrajou. Ale já budu hrát na manga. A já se znám. Už si můžu koupit ty boty. Počkat, tady se ještě podíváme, tady ještě 42 sekund a bude
úroveň 200. Chceš mi koupit ty boty, nebo si mám koupit sám? Já ti koupím. Dobře. Teď ti musím najít. Poslední. No, ty jsi mi vyměnil za to. Aha, vlastně jo. Takže počkej, server kolik? 13. Server 13? Jestli kouknu, jestli už někdo třeba ke mně nepřišel. A jak si vlastně chceš boty koupit? Zbrojírna a tam ty boty. Aha, tyhle, vlastně jsi na těch plno věcí, že? Mhm. Tak. Vypnem to. A... už je to tady, vážení diváci, a dnes meškáme boj. Boj o 200. Úroveň, jak to říká. Teď jsem se dobře strapnil. Takže stačí zmáčknout OK a už budu velký chlap, úroveň 200. Jdeme na to? Davčo? Jo. Pak to stejně dáme zpomalen určitě. Ano, a je to tady. 2-0-0. Doufám, že mi aspoň někdo pogratuloval, nebo pogratuluje a jestli já nebudu hodně nasraný. Hodně teda, hodně nasraný. A rovnou zkusíme podzemko, které nedám, protože už je fakt těžký. Dívej se, Davčo. Dívej. Tohle podzemko už je hodně těžké. Ale jo, mně se zdá, že ho dáváš docela dobře. No tak jo. Ale já hlavně potřebuju si dát čarou pod zahoubu, víš proč? No. Protože tady mi končí elík dneska. Na výdrž, dívej se. Ano. Na výdrž. Takže doufám, že padne. Síla, ty krávo. A nepadlo mi to, Davčo. Ne. Jenom střední, tak musím jít střední, no. Gratuluje tě, Michale, k 200. Tak. Škoda, no. Pořád nikdo nepogratuloval, tak to budu nasraný. Jeden prodám. Jako ještě ten elík, no. Na to vydrž. Třeba tohle. Ale to podzemíčko, teď jsem to ahoj, fakt, lidi. David, drž hubu. Hej vole, děláš si prdel. Zdravím lidi. Teď to podzemíčko bych mohl dneska ještě dát do těch 14.40. To by bylo luxusní, 201 bych možná byl. Tady si ještě dáme v rychlosti nějaké úkoly. A já se s vámi asi budu muset rozloučit. Doufám, že se vám to líbilo. Jsem se spouštíš. To je video. Doufám, že se vám to líbilo, tohle videjko. S bráškou. Takže moc. A tady ještě bojuju. A asi ten účet někomu možná nějaký daruju. Protože mi to nebaví. Protože mi to nebaví na tolika už těch hrát. Tak udělej soutěž o nějakou. Ale to je moc trapné dělat soutěž o takové malé levely. A tak třeba by to ocenili, když je to o tebe. Ne. Ne? Tak se zeptám. Ano, a vidíte, nikdo mi nepogratuloval. Čekal jsem gratulace jako prase. A nikdo nepogratuloval. Tady všichni vidí 200 úroveň. A nikdo nepogratuluje. To třeba se ještě nekoukne. Dělám z toho takovou vědu, protože jsem teprve druhý hráč, který je level 200 v tomhle cechu. Nikdo za 200 ještě není, jenom holi Honza. 251. Ale já pořád nevím, proč vidím úroveň 247. To je nějaký bug. Úroveň 247 vidím a je úroveň 251. Třeba udělal za den tolik? Ne, on už byl i včera. 247 nevím. Tomu nehodně. Tak jo, tak pokud se tohle na videocech dívá, tak vám říkám, naštvali jste mě.
A takže se za vám asi rozloučím. Ahoj. Dávčo, rozloučíš se s nima? Ahoj. A tady jsi neudělal ještě 22. úroveň. Pěkně to skáče. Pěkně to skáče, ano. A můj brácha taky má pár videí na svém channelu, že? Jo. Co tam máš za videa? Takové blbé. Pojď trošku blíž, ať to jde slyšet. Takové blbé. No. Ale když tak se podívejte, dám odkaz na jeho kanál do popisu. Tak se když tak koukněte a kdybyste chtěli, ať ještě spolu natáčíme, tak to klidně napište do komentáře. A když ne, tak napište, že ne, že to bylo blbé. Můj bráška to přijme, že? Nepřijmu. Takže to klidně napište, že to prostě bylo blbé, že nechceme, že nechcete, abych s ním natáčel. A co bych vám ještě řekl, chceš jim něco zkazat divákům? Veselé Vánoce a šťastný nový rok. No, tak to je super. Jmenuji se Gustík. Gustík, jo? Gustík. Ty se zdíval na jedno videjko, že? Jo, kalendář Míši a Rýši. Míši a Rýši, no. Gustík. Radši ani neříkej, kolik ti je, protože by si mysleli... 17,5. Mysleli by si, že jsi chováš jak malé dětko. Kdybys mluvil normálně, Davidku. A já jsem mluvil, ale já mám rýmu. A kolik ti je, řekni to divákům. 17,5. Ne, řekni. 13. To by ještě není 14? Bude. Aha, já jsem říkal 14. Já už jsem tě bral jako 14 letého. A já tě beru jako 20 letého. Ano. Holy Honziku. Holy Honzik, no. Jinak prosím, pojďte někdo ke mně do toho cechu, aspoň mi tam třeba přispějte nějak ty zlaťáky a pak můžete hned odejít. Bo já bych chtěl trošku rychlejc. Jestli chcete, aby můj brácha dělal nějaké ty let's play z Shakea, tak klidně taky napište, že? Jo. Mohl bys dělat. Mohl bych dělat. Ale jenom pokud budete vy chtít, protože on když udělá let's play, tak to by se asi... To by si asi moc nechtěl začínat, že? Mně se na to skoro nikdo nedívá. No právě, nedívá se na to nikdo. A tak tímhle se mohl trošku, jak kdyby, nevím jak to říct, prostě tím, že jsi se mnou natáčel, takže to vidí trošku víc lidí, než by to viděl na tvém kanálu, a takže by se mohl trošku natáčel, proslavil. Tak bych to asi na tomto účtě natáčel. Jo, tak já to pak dám. Protože já, když se dívám tady, tak tu mám účet svůj. No takže pokud prostě chcete, ať můj brácha natáčí, napište komentář a promiňte, že teď posledních 5 minut byla nuda, že jsme se bavili o kravinách, o tom natáčení a tak dále. A tak dále. Takže pokud budete chtít, napište komentář a on by možná mohl nějaký tenhle spoj natočit. Nevím, proč říkám tintidličko, předtím jsem mi říkal normálně tintidlo, ale přijím takové lepší. Tintidličko. Tak jo, už se loučím, aspoň po 20. tak se mějte. Čau. Pozdrav. Čau. No čau. Čau.